Takže čau, já jsem Natália Vecurmanová a vítám vás u tohoto videa. Dneska to bude pravděpodobně úkol. Já vím, natáčela už to Falenka, ale mně se to tak strašně líbilo. Chci to natočit taky. Mám tady 4 pravdy a 4 úkoly. Takže první pravda. Bydlíš v domku nebo v paneláku? Bydlím v paneláku ve 4. patře. Úkol. 20krát se zatoč a udělej selfie. Já si vezmu tady tablet a udělám teda selfie. Jo, nedívte se, co tu mám na sobě. To je potom ještě do jednoho úkolu. Takže já jsem teda 20krát zatočím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teďka hezké selfie. Já si myslím, že je to docela dobrá fotka, jenom se tam trochu kymácím a nedívám se moc, takže takováto fotka. Potom, pravda, kolik máš let? Podívej se na 10 faktů o mně, ale budu mít v červnu 9, konečně. Jo, tady se ležíš. Potom, úkol, napij se dolů hlavou. Mám tady pití, já se zakloním a napiju se. Něco leze do nosu. Nechutná. Takže, pravda, baví tě balet? Jasně, že mě baví, jinak bych tam nechodila. Potom, úkol. Obleď si kostým z aerobiku, já ho už mám na sobě, já mám teďka jenom podprsenku, takže nevím. Takže ať vám to prosím nevadí. Tak se možná uvidíte. Já jsem tady zrcadla, takže takto to vypadá. Takové návlečky. Yes. A potom už mi zbývá už jenom jedna pravda a to je, jakou má značku mobilu. Mám Huawei a budu mít iPhone 5, takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, budu strašně ráda, dejte určitě koment a čau, pokud chcete další série.